O to jeden zasraný moderátor, který byl uražený za to, že byl vyhozený z týmu, protože nespolupracoval, tak klikl moje privátní číslo na Discord. Neskutečný, dejte mu permoban. No dostal přes držku, já jsem se za ním před třema měsícima dojel. Cože? Dostal jsem za to podmínku od policajtů. To násilí na mladistvém. Vole, pozor. Ty vole. Vemuli se. Ty vole.